Moc děkuji všem předplatitelům na platformě Hero Hero. Díky vám můžu věnovat čas důkladné rešerši, svobodně tvořit a natáčet rozhovory, které vás doufám baví. Hinku. To neříkej, prosím. Hajzlové. To už se neříká dneska. To si ověřte klidně. Neumím česky. Má to hodnotu. Teďko. Ale se mě vám nepůjčím. Já brečím jenom u Titaniku. Dobrý. No, je to profík. Tak já ti naliju, je to čistý, jo, je to čistý. Vypadá to jako, že to je špinavý, ale je to čistý. A je to i vychlazený, takže jenom takhle po trošku. Prosím. No a my máme jenom jednu sklínku na šampaňský a to budu nalívat sem, no. Tak. Ty to máš špiňácky. No, špiňácky, tak snad odborníci na alkohol se neto, no. To. Ty jsi fanoušek Moetu? Ne, tak já jsem běžel a co tam bylo to nejdražší, jak jsem koupil, no, tak. Takže. Kolik to stalo? 1700. 1700? No. A kde jsi to kupoval? Tady hnedka k Florentinum tam bylo, takže tady kousek. To bylo na poslední minutu. To nechutná takže. Na 17. Ne jo, no protože to je málo vychlazený. No pí, no hele, je to. Až to vypijem do půlky, tak poznáš, že to. A když to stálo 17, tak. No, jo. To najede za chvíli. To poznáš. Že. No, za chvíli to bude chutnat jako 17. Je nějaký jako hezčí způsob, jak tě oslovovat, než Čung? No, jako pan Čung, no, tak jmenuji se Čung, tak příjmení mám Nguyen, jo, Duc Trung, jo, a Nguyen má, ve Vietnamu má 50 milionů. No, 60, 50, takže se neříká, že jo, ve Vietnamu se říká se s tím jménem, takže se jmenuji Čung, takže se jmenuji pan Čung, no, tak pane Čungu. A to je křesní. Jo, Čungu. No a ono občas prostě Vietnamci dostávají takový jako český jméno. Jo. To si taky nedostal? Jsem, tak, ne, já jsem si vymyslel, no, pár, no. Protože když jsem přiletěl, tak jsem se jmenoval Čech, tady David, jo, to bylo na základce. David? No, David, na střední, v Plzni jsem si to nechal a pak jsem se přestěhoval do Brna. No. A chtěl jsem už být jako Čung, jo. Jasně. Ale před celou třídou jsem nechtěl říct, jmenuji se Čung, tak aby mě nešikanovali, tak jsem řekl, že se jmenuji Hinek. Takže v Brně, tyhle jsem žil 6 let a říkali mi lidi Hinek, Hinku. Větnamský Hinek, ty vole, no to mě poser, ty vole. To říkám do kamery, chápeš to? To nikdo neví. Počkej, a proč? Já se červená, ty vole. Proč Hinek? Nevím, to, přišlo mi to hezký. No, strašný. A to bylo střední v Brně? Jo, střední, no. A proč předtím David? No, tak protože jsem přiletěl a z Vietnamu jsem znal Davida Copperfielda, no. No, tak jsem řekl, že budu David, no. Mamka mi řekla, ať si vyberu nějaký jméno, tak tehdy jsem vůbec jako nevěděl, že jo. No. A ty jsi teda žil nejdřív v Plzni, jo, někde u Plzně? No, jak jsme přiletěli, tak jsem byl v Tachově, to je na západě, kousek u Rozvadova, rodiče tam prodávali fejkový zboží, takže jsem pomáhal. A hlídat celníky. A pak jsem se přestěhoval do Plzní, tam jsem měl školu, střední jsem tam byl, a pak do Brna na pár let, a pak zase zpátky do Plzně. A teď žiju tady v Praze. Takže jsi vystřídal několik středních škol? Jo. Kolik? No, vlastně jenom dvě. Mm-hmm. Ale stejný obor. A jaký? Elektromechanik, no. Fakt? Slaboprout, neumím nic. Umím třeba z žárovku, takhle. A proč zrovna tenhle obor? Tam nic jiného nebylo vedle? No, protože jsem neuměl česky tehdy. No. Jsem neuměl česky, jsem neuměl skloňovat, jsem neuměl nic a vybral jsem školu, kde prostě nebrali, neměli jakoby zkoušky, jasně, kde přijímali a na den otevření dveří mi tam slibovali strašný hezký věci a jsem řekl, že do toho jdu, no. Takže jsem nějak nevybíral žádné obory. Ve škole mi to taky nějak moc nešlo, že jo. Takový průměr jsem byl. No. A byl nějaký předmět, který tě bavil?
Český jazyk mě nebavil vůbec. Skloňování ty pády, to bylo šílený, to jsem vůbec nechápal. Jsem pak platil jakoby za různý jako školení, extra navíc, abych pochopil nějaký pády, nějaký skloňování. A no ta předměty, no. No normálně, no, matika a tady ty věci. Jako všechno stejně, jako všechno se mi líbilo, no, chodil jsem do školy. Uh-huh. A ve Vietnamu tě škola bavila? Nebo taky ne? No tam jsem se hodně stěhoval, protože rodiče už byli v roce 1986 v Německu. Táta a máma se tam potkali. Takže s tátou jsem se viděl až ve 12 poprvé. Jo, protože nemohl zpátky, musel zůstat v Německu, že jo. A tam jsem se hodně jsem stěhoval, protože jsem nebydlel s rodinou. Rodiče byli tady, v Německu. A vydělávali peníze a posílali peníze domů, takže jsem bydlel u tety, u strejdy a furt se střídalo. Takže každý 2 roky jsme bydleli u nějaký jiný rodiny. Se sestro. Jo, se segrou, no, starší, no. Mm. No, takže jako bavilo, no, tak byl jsem dítě, no. Nevím, no. Mm-hmm. A když ti bylo 15, tak rodiče se rozhodli, že vás sem vezmu. Jo, ale jenom na prázdniny. Okay. Jenom na prázdniny. A když jsme byli na letišti, tak vlastně chvíli jsme se rozbrečeli, že jo, mamka nás tady jako nechala. Takže jsem tady zůstal, no. Já nevím, co bych dělal ve Vietnamu. Si bych taky podnikal. Dobrý, tady ke tvému osobnímu příběhu se ještě dostanem. Ke konci. No. A teď mě zajímá tvoje krásná žena. Jo, to je hezký. Je moc hezký. No, žena, no. Nesmím jí říkat hybrid. Nebudem to tady říkat. Moja žena to nemá ráda. A musím to respektovat. A já jsem se s ní snažil vysvětlit, že to je jako hezký, jo, to je jako s autem, že tam máš trochu benzínu, trochu elektriky, že to je jako takový mixlín, když to je jako v pohodě. A ona, že ne, no takže ne. Takže to nemá ráda. A moje žena je na půl Češka, na půl Vietnamka. Jak jste se potkali? No, já jsem byl v Brně. To byl rok 2011, 2012, 2010. Tak my jsme na tržnici v Brně, na Olomoucké, tam je obrovská tržnice vietnamská. Tak my jsme tady prodávali a oni byli vedle nás. Akorát jsem byl špíňák, že jo, tak ona tam byla, já jsem se na ní vždycky jsem prošel a koukal na ní. Kolik ti bylo? 18, 19, my jsme se na sebe jenom dívali, pozdravili, ale nějak to. Pak jsme si napsali, no, až v roce 2017. No, 2017 jsme si napsali a bylo to rychlý. My jsme se rychle seznámili, pak jsme se vzali, no. Mhm. Takže z Brna, no. Ty jsi mohl vzít Češku, nebo jak to je? No, mámě se to moc nelíbilo, no, tak jako chtěla, abych měl nějakou Vietnamku, že jo. Tak většinou to tak bývá. A jako já jsem si šel za svým, už jsem vydělával, už jsem měl svůj biznis, tak jako nemohla mi do toho kecat, tak jsem řekl vůbec, mami, ne, prostě to je můj život, jako čau. A pro mě měsíce to jako byla jsou jako to, a pak jako pohodě. No, protože se rodiče nějak znali, no. Mm-hmm. No, takže jí nevadilo, že je na půl Češka. No, lehce, na začátku, nějaký náznaky, ale v pohodě. Teď je ráda, že jo, teď si mají moc rádi. Jo, takže oni měli stánky vedle sebe nějak. Jo, rodiče, no, rodiče. Měli stánky, no. Mm-hmm. Akorát oni jeli jiný biznis a my jsme je jako prodávali ve velkém a mamka, rodiče prodávali, no, jestli si to můžu říct, fejkový zboží, no. Prodávali, no. Takže to bylo strašný, no. Takže oni byli jakože o něco jako víc cool. Oh. Jejich rodina. Jo. Možná asi měli víc peněz, no. No a proč ti napsala? Neptal jsi si? No, tak tě. Já furt říkám, že mi psala ona první, jo. A ona říkala, že ne. Takže jako jsme si napsali, no. A tím, že jsme už se znali v minulosti, jo, tak jsme už si jako pinkali občas něco. Mně se líbila strašně, že jo. Tak je krásná. No, to bylo jako míšený, jako hele, když jako Vietnamec se smíchá s nějakou Češkou, když se to povede, tak vyleze fakt něco jako dobrýho, jo. Mm-hmm.
když se to nepovede, tak vyleze něco tmavého. Já nevím. Občas se to nepovede, jo. Takže ale ona se teda povedla. Jo. A mně se teda moc líbila, no, tak jsme si napsali, no. A předtím jsi měl nějakou jako holku? Jo, jasně, Vietnamky jsem měl, jasně, vždycky jsem měl Vietnamku. No, měl jsem jako přítelkyň, no. Mm-hmm. Pár, no. No a myslíš si, že bys si se rozuměl s Češkou jako v manželství? Jako kdybych teď měl Češku. Myslíš, jo, že byste měli nějaký jakože rozdílný mentality a blablabla? No tak já už jako jsem skoro jako Čech, že jo, už vím cca jak ty lidi uvažujou a už je mi 33 nebo kolik, 34, 33, tak už prostě vím, že to manželství je o kompromisu, no. Jako, jo? No jasně, no tak jako, když se rozejdu s touhle, najdu novou, tak to bude hezky na 3 týdny, pak zase ta nem je nádobí, jo. Ta po mně bude chtít, abych dával věci do pračky, ta předchozí ne. No a tady ty detaily, no, takže furt něco za něco, takže spíš jako kompromis, takže asi bych si jako si rozuměl, no. Jo. Nebo se snažil teda, no. A jaký je hlavní rozdíl mezi vietnamskýma ženama a českýma ženama? Pozoruješ něco, že by tam bylo? No, jako jak teda, no, tak já jsem teda se žádnou Vietnamkou nežil. My jsme jako spíš jenom randili, jo. My jsme jako nežili spolu. Takže nevím, no. Tak jako... A když jsi se ženil, tak ty už jsi byl jako úspěšný, bohatý muž? No, nebo ještě špiňák? No, to... Já jsem dělal spoustu věcí, spoustu povolání jsem dělal. Já nejvíc jsem hrdý na to, že jsem dělal porodního asistenta, že jo. Tlumočníka, no, u porodní asistent, to není jen tak, jo, jsem to dělal spoustu ještě věcí. Ještě se mu říká doula. Cože? Doula. Doula? Mm-hmm. To je co? No, taková žena, která jako pomáhá. No, tak doulu jsem dělal, doulu. Ano, musel jsem se jí dotýkat, tlačit na břicho a tak, takže doulu jsem dělal. No a když jsme si psali se ženou, tak jsem dělal ve financích teprve 5 měsíců. Tady, v tomhle oboru. Ale protože jsem byl hodně pracovitý, tak ty výsledky byly hodně vysoké, takže už mi tehdy chodilo v roce 2017 třeba 180 měsíčně. Tak už jsem se cítil jako, že jako... Sebevědomý. Jo, že bych jako zajistil nějakou rodinu, no, takže... Ale ty jsi se ženil celkem brzo, ne? No, kdy to bylo? 2017, 2018. To bylo rychlý, půl roku, už jsem měl předtím nějaký holky, nějaký jako partnerky a už jsem jako chtěl jako založit rodinu. Mm. Jsem věděl, že jako nemá smysl plánovat. No, to je jako život. Jako... I dítě si chtěl hned? Jo. Třeba ohledně děcek, tak já mám jako na to názor. No, asi nikoho nezajímá můj názor, ale nemá smysl jako čekat. Jo. Jo, můžeš vydělávat spoustu peněz a pak jako chceš mít dítě a nemůžeš. Protože jsem jezdil na ty překlady, na ty porody s těma Vietnamkama, který nemohli mít děti. Chodil jsem si na genetiku. Jo, nemohli mít děti a vypali, byli zdraví, všechno v pohodě, měli peníze a nemohli mít děti. Takže jsem prostě říkal, že jako ohledně děcek se jako nemá plánovat, jako nikdy nevíš, takže jsem chtěl hned. K výchově děti se ještě dostanem. Teď by mě zajímalo, jak jsi, já jsem si všimla, teď jsi byl na nějakém podcastu, já jsem to poslouchala a tam ty muži říkali, taky to jsou zřejmě úspěšní chlapci, tak jeden říkal, že má něco s hazardem problém a druhý říkal, nebo možná to říkal stejný, že je alkoholik. Tak ty máš nějakou závislost? Já jsem si všimla, že většinou lidi, co jsou orientované na ten finanční úspěch, tak vždycky mají nějaký takový, nějakou závislost. Jo. Ty máš jenom doutníky? Tak hazard jsem nikdy nehrál. Nikdy jsem nehrál. Přísám, nikdy jsem nebyl na matech, nic. No závislost mám, no, tak doutníky, ale tak jako to, jak kdyby kouřila cigaretu, tak jak je to můj životní styl, baví mě to. Ale no alkohol se snažím teda omezovat, jo? Protože pracuji s lidmi, mám spoustu lidí pod sebou, tak
na akci potřebuje, rozumíš, jako nalít do nich, že jo, drogy neberu, takže nejsem třeba na stejný vlně jako oni, že jo, někteří, že jo, takže musím občas to dohánět alkoholem, ale už teď prostě si hlídám. No, takže nemám žádnou závislost. No. Doutníky. A hlídáš, to znamená, nevím, každý den sklenička? Ne. Když doma žena koupí domů víno, tak to vypiju celou flašku. Jo, to bouchnu hned. Vždycky, když... Jo, a pak třeba 3 dny ona koupí 3 flašek, tak každý den 1 flašku. A pak jí řeknu, už mi nekupuj víno. A ona přesně koupovat víno, třeba 1-2 týdny. A pak řeknu, proč už nekupuješ vína? Zase objedná na rohlíku, druhý den to přijde a dám si třeba flašku. To je šílený, no, to je šílený. Ale ne, nejsem jako alkoholik. No a ono si říká, že Aziatům chybí nějaký ten enzym, který odbourává alkohol. Ty ho máš, evidentně. Ne, já jsem v pohodě, já jsem velký, se koukni na mě. Já těch možná ty látky mám zbytečně moc. No to je nějaká pregenetická jako věc. Aha. V rámci nějaký DNA. Že moc nezvládnou pít. Že Aziati nezvládnou moc pít alkohol, že polovina z nich právě jim chybí ten enzym. Jsem se tě chtěla zeptat, jak to je. Jako já vypiju dost, no. Vypiju, jako vydržím. A je to pravda, že jako asi jo, Aziati, jo, určitě, jo? Určitě. Rychle se opijou, ty moje Vietnamci v týmu. To se sundá hned, to je šílený, no. To je jako, a jsou šílený. Šílený, teď jsme... Dělali šílený věci? No, ten jeden, no, to je strašný. On má doma ženu, všechno a vždycky, když se opije, tak všem šáhá na penis třeba. Cože? Všem chlapům. Co je to za úchylku a to dělá, no, to je šílený. Teď ho vyhodili v duplexu, no. Začne se slíkat a... Nevím proč, má doma rodinu, krásnou ženu, děti, no, takže... Šílenci. No... To je asi potřeba řešit. Čím si vlastně vysvětluješ, že tyhle ty úspěšní lidi často vlastně potřebují utíkat k nějakým drogám? Že mají náročný život, jako náročnou práci, jak potřebují se uvolňovat díky těm drogám? Jo, jako drogy, jako doutníky? No, alkohol je taky droga. Jo, jo. Jo, asi jo. Tak jako každý biznis je nějak jako náročný. Hmm. A je to jejich život. Upřímně, já v tomhle jsem jako takový, že to je jejich život, no. Tak jako, tak si dáj, tak si zachlastáj a jestli si jim pomůže, tak jako jo. A nekecám jim do toho. Ne, to mě jenom spíš zajímá, jestli vlastně to je nějaký jakoby stres, který je potřeba uvolnit. Jo, stres. Asi stresu budou mít taky určitě, jako všichni máme nějaký stres, něco nás jako trápí a tak, že jo. A ještě řeší biznis, rodina, takže určitě, jako. To si myslím, že tam jako utíká a daj si jako nějaký. Proč finanční poradci jezdí v BMW? To není pravda. Ne, to není pravda. A já už nemám, že jo, BMW. Ty jsi přijel Mercedes, jsem si. No, jsem zbořil, tam to víš? No, to jsem viděla. No, díky bohu, že se nikomu nic nestalo, teda. No a už BMW nebudeš kupovat? No, už ne. No, fakt? Ne, už určitě ne. Je to dobrý auto, ale ne, chci něco jiného. Já nejsem teda moc na auta, jo, upřímně. Mě úplně jedno, jaký auto, jo. Já v tom kouřím doutníky, že jo, to auto mi má sloužit, takže zkouším, no, kupuju všechno, no, jasně. Já jsem právě, jsem se tě ptala, jestli mám špiňácký auto, ne. Jsem si říkala, že to zhejtíš. Ne, vůbec, máš krásný, máš hybrida, to je nejvíc, akorát si zaparkoval na špiňáka, na 2 místa. Přátelé, tak takhle vypadá člověk, který parkuje na 2 místech, jo. Normálně to tam jebla takhle. Obrovský místa, tady by vystoupil rovnou do prostředka. Proč ne? Ještě vystoupil a říkal se, jestli je to v pohodě. Tak já jsem jako uvažovala u toho, že je sobota, že na parkovišti nikdo nebude. Jo, dneska je sobota. No. Jo, dneska je sobota. Promiň. Tak jsi říkal, tam prázdný parkoviště. Tak jo, to tam... je sobota, no jo. Dneska je sobota. No, zítra je vlastně to. Vánoce. No, já jsem se tě ptala na to BMW, protože mě jako nějaký lidi auto moc nerozumím.
A měli nějaký lidi vysvětlovali, úspěšní lidi vysvětlovali, že prostě BMW má jako image, že v těch autech jezdí arrogantní blbci. Jakože prostě má takovou image divnou, jo, ta značka. Jo, na netu to tak je, no. Je nedávají blinkry a tak, no. No, to nevím upřímně, no. Jako spoustu finančních poradců jezdí v jiných autech, jo. To je jenom úhel. No, ve tvých videích furt nějaký tvoje kolegové chodí kupovat BMW. To je pravda. No, protože byli výhodní, no, asi. No, to je pravda. Furt jste v Inveltu. No, jsem tam natáčel, no. Takže to není pravda, jako ne. že ta image. Ne, tak někdo má oktávku, že jo, jiný finanční poradce, někdo se stydí dojet za klientem. Jako myslím image té značky, jestli to tak je, nebo... Že lidi jsou arrogantní, že jezdí jako hovada. No, jakože v těch autech. Prý, že jo, prý, na netu to tak je, ale nemusí to tak být, že jo. Já jsem byl třeba slušný řidič BMW. No, jezdil jsem opatrně, že jo. No a s tou nehodou, no, tak to asi víš, tam byla díra po meteoritu. Jsem se vyhýbal a dopadl jsem špatně, no, strašně. Jezdíš pod vlivem alkoholu? Ne. Volám, bydlím tady celkem 30 kiláků, tak si vždycky volám jako želvy, nebo co to je modrý anděl, že někdo přijede. Hele, a tebe se stala ta nehoda. Lidi často tu nehodu vlastně vnímají jako nějaký znamení, nebo nějaký varování. Že prostě se mají na něco dát pozor. Jak ty jsi přestupoval k té nehodě? No, pohodě. Jako nejel jsem nějak jako vysoký rychlost, takže asi kdybych bouchl o slop, tak bych byl asi jenom takhle ohnutý, takže jako asi bych jako neto, ale nikdy nevíš. No a já to jako vnímám, jako, že jako život je jako nějaký, jako nějaká hra, nějaký jako osud a všechno to má nějaký jako průběh, takže jestli jako se to má stát, tak asi se to stane. A kdyby se to stalo, tak vím, že rodina bude v pohodě, že jsem zajistil rodinu, takže jako v tu chvíli jsem jenom zvedl telefon, zavolal jsem ženě, že jsem v pohodě. Mámě jsem teda nevolal, jo, takže aby nebyla jako ve stresu a zavolal jsem ženě, no, jestli, že to, ale jinak. Žádný znamení, nic. Ne, neřeším. Ty máš luxusní život. Ty jsi říkal, že utrácíš za život 600 tisíc, 700 tisíc měsíčně. No. Z pohledu jakoby nějakého investičního, kdyby si ty tolik neutrácel, jakože tolik peněz a odkládal by si je do nějakých jako investic, tak... Už by si byl rentiér, jak říkáš? Ne. Já si odkládám extrémně moc, já si odložím a utratím. Jo? Snažím se to za 20-30% z obratu příjmu odložit a jakmile odložím, tak si užívám. A když neodložíš, tak si neužíváš? No tak taky, já vždycky si odložím, vždycky, každý měsíc už od roku 2018, duben 2018. To jsem byl rok ve financích a tam jsem si uvědomil, že radím lidem a sám neodkládám. A ta renta je jednoduchá. Jo? 1 000 000 korun dělá cca 3 500 renta měsíčně. Dejme tomu 4 000. Jestli chceš, aby ti chodilo 100 000, tak potřebuješ cca 25 milionů. No, tak ty jsi říkal, že 40 tisíc utratíš jenom za doutníky měsíčně. No. Tak kdybys ty peníze 40 tisíc, nevím, dal někam na spořící účet dcery? To odkládám. No, ale ne tady ty peníze, co utrácíš za doutníky, utrácíš jiné, odkládáš jiné peníze. Jako odložím, no, přes 200 odložím, jo. A nemá smysl, jako, že odložím, ale během toho si užívám. Jo, doutníky patří k mým životu, patří k tomu, takže vlastně splním pro dceru, pro ženu, pro rodinu, pro rentu a mezi tím mám svoje něco to. Potřeby. Ano. A je to důležité jako naplňovat své potřeby ve tvým případě? No určitě, jako užívám si života. To je přesně ono, jak je ten život krátký, to víš, jo. Takže ano. Takže utrácíš, protože si chceš užívat život.
Ano, ano, mm-hmm. ano, ano. No a ještě mi řekni, dávají ti ty drahé věci, nevím, hodinky, doutníky, auta, dávají ti pocit štěstí? Ne, rozhodně ne. Já skupuju nějaké materiální věci, protože to mám rád, udělá mi to radost, ale není to za mě věc, kterou by mě jako hnala, že to je motor, že na to musím vydělat. To spíš jako mě jako motivuje přemýšlet nad tím, jak mám posunout ten můj biznis, víš, co mám udělat jiný krok, jak mám být efektivní, abych vydělal jednou tolik, co vydělám já teď, abych si mohl dovolit nějaké dražší věci, ale za méně času práce. A to mě jako motivuje. Ale když si to koupím, tak to udělá mi to radost, jsem jako trošku jako si vyvědomější, ale nic, to nejsem jako na materiální věci, jo. Jo, tak jako... No ne, no tak jako mám... Čunku, ty máš založenou image no, na materiální věci. No a to je právě ono. Chodíš kupovat rolády, chodíš kupovat no, auta. No jo, a to je právě a teď ono. Mi říkáš, nejsem na auta, no, nejsem na materiální věci. No a to lidi to nechápou. Lidi, poslouchej, to lidi nechápou. Lidi to nemůžou chápat, protože to tak je, to tak je. No koupím si, protože si to zasloužím. Vydělám na tom, koupím si to. Ale mám taky odloženo. Jo, rozumíš, jako přijde ti jako balík, odložíš 35%, máš rodinu, dneska student nebo člověk vydělávající, žije sám, bez rodiny, není schopen odložit 15, 10% ze příjmu, vydělá 40, není schopen odložit 4. Takový člověk by měl odložit 30%, třeba 12 tisíc, ale není schopen. A já vydělávám, mám rodinu, živím rodinu, tátu, mámu, a ještě odložím 30. Takže to, že si koupím nějakou věc, to je zasloužený, zasloužený. A taky ty priority mám na jedničku, postaral jsem se o ně, no tak tohle už je takový vedlejší věc. Mm-hmm. To je jenom takový, jako, že mě to jako baví. No, tak to je. Jo, a, jo. Člověk se musí rozmazlovat. No, jo, jo, jo. No a tak materiální věci, no, tak jako, nevím. Nevím, upřímně jako... A ukaž mi, prosím tě, tady to tvoje náramek. To je... o tom jsem žádný video neviděla, na tom náramku. Jo, tak se nechci chlubit. Ne. No pochlub se, co to je? To má nějaký význam? Jo, asi jo. Jaký? A tohle? To nejde sundat. To nejde. To je... To nevíš? Ty to víš? Ne. To je, co to je? To je náramek. To je love bracelet. Já se v tom taky nevyznám. To je přesně ono. Já jsem na internetu strašně jako jedovatý, strašně chytrý. Já jsem vlastně upřímně celkem dost blbý. Jo. Já jenom dělám, že jsem chytrý. Není možný. Jo, fakt ne, já dělám, že jsem chytrý. Jo. Vždycky říkám, nemusí být chytrý, stačí si umět jako poradit. Jo. Takže od čeho? Vím jenom trošku. O hodinkách vím jenom trošku. O doutnících vím jenom trošku. No a tohle to je náramek lásky. Koupíš sobě a ženě, jako dejme tomu, jo, koupím tobě a mě, a nejde to sundat, je to z bílého zlata a nejde to sundat, takže, a ty musíš mít takový speciální šrobovák. Takže já ti to zašrobuju, jakože je láska, no a ty pak mě. No, rozumíš, takovou holovku to má. Já nevím, to je z 70. Že láska je o tom, že někoho zašroubuješ. No, zašroubuješ a nemůžeš jako ven. No a tohle nevím. Je to spíš manželství než láska. Jo, asi jo, manželství, love, no. Tak, a tohle nevím, ten hřebík, nevím. Nevím. Nevím o tom. A má to určitě příběh, jako určitě nějaký příběh, ale nevím. To je hřebík, jakože. No, anglosně to, no, nevím, no. No a cena? Cena? No tak tohle, to je z Turecka. Ne, to stálo asi 220, 225, nevím, uh-huh. No. A tohle? To je asi 210. Uh-huh. Takže půl mega na jedné ruce a tady... A to tam... A tady je 1 300 000, jsi říkal? Ne? No, ne, to jsem jiný. Neříkal, to jsi viděl na netu, no, tak nějak tak, no. Uh-huh. No. Dobře. Ale nejsem na to postavený, jako na těchto věcech.
Jo, to je. Jen jako, že si koupím jako pro sebe, ale že bych jako... Nevím, no, jak to říct, no, neumím česky. Ne, když, ne, no, hele, jako, tady to cítím jinak, ale neumím to vysvětlit. No, jako ono to dává smysl, ne? Protože, co jsem tak pochopila, tak ty nejsi z nějaký bohatý rodiny. Ne. No, a lidi, co nejsou z bohatých rodin, tak oni prostě... Pro ně jsou ty věci občas nějaká motivace. Ano, ano. A ty jsi říkal, že ty máš silnou motivaci vydělávat peníze. Jo. Jako dávat nebo vydělávat? Vydělávat. Jo, jako obrovskou. A kde se to bere, ta motivace? To lidi nemají dnes. Nemají. Za mě teda. Je potřeba mít business plán. Osobní plán a finanční plán. Osobní plán jsou osobní cíle, osobní priority. To jo, ale... Chápeš, jakoby motivace, mít cíle a priority, to nemá každý. Motivace, mít cíle a priority. Jako no a to je potřeba materiální, si... finanční. No to je potřeba si postavit, no, ten plán. No. To má 80 stran, já ti to pošlu. Jo, ten materiál, je to vlastně z Ameriky převzatý, já jsem to přeložil. A 80 stran, kde tam vytváříš business plány, plány na tvůj business. No já to chápu, ale ty máš v sobě nějakou silnou motivaci mít nějaký plán a dodržovat ho. Jo. A lidi, takový, jako já třeba nemám takovou motivaci, že bych jako měla cíl nějakýho jako plánu. Jo. Chápeš, no. Protože prostě nemám motivaci, nevím, jako kde ji vzít. Jo. No, tak jako... Tak kde se bere ta tvoje motivace? No, tak to jsou z toho, no, z těch cílů, no. Tak ta motivace mě motivuje vydělávat peníze, abych sem se mohl postarat o rodinu, moji rodinu. No a cítíš jako proč? Tátu, mámu. No, ale spousta lidí jako nepotřebuje se starat o rodinu. No, jasně, no a já to cítím tady velmi jako silně, jo, protože vím, jak je těžký uživit, jako... Teď mám dítě, tak to vím. Teď to mám dítě, jo, jako škola, doučování, tyhle věci, to stojí spoustu peněz. Yes. A uvědomuji si, že tehdy mě rodiče platili za třeba, já nevím, lekce matematiky, stálo to 300 na hodinu a tak. A jak oni pracovali? Oni vydělávali peníze tím, že stáli venku u stánku, byla zima, makali od rána do večera. A já dneska tady dělám takový biznis, vydělám peníze a nejsem schopen se o ně postarat. Jo, a kdy? Za chvíli umřou, že jo? Takže to mě motivuje. Cítíš jako povinnosti nějaký? No jasně, povinnosti. No, táta, máma, ségra, starší, sice už má biznis, ale to je pořád moje ségra. Jasně. Bože, jako... A co dělá za biznis? Potraviny. Prodává potraviny, to no. To je biznis. Jo. No a když ty jsi teda nevyrůstal s rodiči, jak se budoval tvůj vztah k penězům? Mluvil s tebou někdo o penězích, o financích? Ne, vůbec. Ne. Oni jsou komunisti, že jo, rodiče, tak jako... Ty tam jsi z Jižního Vietnamu nebo ze Severního? Severního. No, tam se nemluví, no, tam se nemluví o penězích. O penězích jsem se naučil až tady ve financích. A počkej, tak Jižní Vietnam je komunistický? Ne, Severní. Jižní, tam byla Amerika, že jo? Jo, počkej, aha. Jo, Amerika se snažila ovlivnit Jižní, aby se nesířilo komunismus a pak začaly válka, no, začala. Uh-huh. A rodiče jsou ze Severního? Jo, my jsme Číní, kousek Hanoje, od Hanoje. Nebo... Kousek od Hanoje, 30 kiláků. Uh-huh. Takže s tebou nikdo o penězích nemluvil? Ne. Nemáš žádný jako převzatý vztah k penězům od někoho? Ne. Vůbec. To se moc nebavilo, žádné investice, nic. Jsem se to naučil až tady. A ta rodina, ty rodiny, ve kterých jsi jako vyrůstal, tak to byly zajištěné rodiny nebo taky jako sociálně slabší rodiny? To spíš bylo někde jako střed, ale tím, že maminka každý měsíc posílala 100 jakoby německý marky, to byly marky? Jasně. Nevím. Tak posílat domů, do jím peníze, takže jsme měli na jídlo. To bylo jako dobrý. No, a já jsem vůbec o tom nevěděl, že mamka posílala jím peníze. Měl jsem prostě snídaní, všechno jsem jako měl. A lásku? No, lásku, tak jako já jsem, bral jsem to jako jasnou věc. Že rodiče musí někde v zahraničí vydělat peníze. Takže lásku, no. Tak.
Lásku mám až tady, no, když jsem sem si přiletěl, že jo. Kolik musí vydělat člověk, aby si ho považoval za úspěšného? Za mě úspěšný člověk je ten, který má jasný cíle, finanční, osobní, který si dokáže splnit. Takže jestli někdo pracuje, má 30 tisíc, jeho partnerka má 20, dohromady vydělávají 50, tak jsou schopni odložit 10 tisíc a oba dva plnit cíle. Bydlení, děti, renta a drží to. Takže pro mě je tohle úspěšný člověk, že je vytrvalej, že má disciplínu a odkládá, nespekuluje, nevyhledává nějaký rychlý přivýdělky, nespekuluje. To je pro mě úspěšný. Takže každý člověk pro mě, který má disciplínu, tak a jde si za svým, jde si za svým, plní cíl, pro mě je to úspěšný člověk. Pak jsou lidi, co vydělávají 200, utratí 200 a to je normální. Já mám v týmu spoustu finančních poradců, co vydělávají 2 kila měsíčně, utratí všechno. A potřebují finančního poradce, je úplně normální. Když se děláš finance, radíš někomu, tak by si měl svého finančního poradce. Protože tam pak hrajou emoce. Jo, já jsem teď, když radím lidem, kupujte nemovitosti, pojďte hnedka do toho, neřeš, dělej, pojď. Ale když třeba jsem kupoval něco svoje, tak tam hrály fakt ty emoce. A přemýšlel jsem a spekuloval jsem, a co když a tohle. Úplně zbytečně. Jo. Takže je to normální, jo, že finanční poradci někteří se neumí se starat o svý vlastní finance. To je jak psycholog, co? Já mám kamarádku, jo, co chodila k psychologovi, doma s manželství jako na hovno, šla za psychologem, tam na sebe nějak mrkli, pak na sebe skočili, zůstali spolu a ona pak zjistila, že je ještě větší psycho než ten předchozí manžel. Jo? To se stává. Takže to je normální. No, takže ty, když vyděláváš milion a tvůj klient vydělává 50, tak to by je jedno, kolik vydělává. Je to pro tebe úspěšný člověk. Jasně. Když odloží. Když nemá zbytečný výmluvy. Takže já, když odkládám, tak jsem úspěšný člověk. No, odkládat, ale ještě správně, moudře, mít nějaký plán, rozumně a to, no. Ale... A musí být ten plán rozumný? Určitě. No, tak jako, jestli vyděláš... Sakra. No, tak to je, pozor. Ne, hele, je lepší odkládat, než neodkládat. Je lepší investovat špatně, než neinvestovat. Takže... Za mě, jako já jsem tím myslel, jako rozumně je, že třeba těch pár tisíc nebo 10, 20 odložíš někam dlouhodobě, jo? Že máš jasný cíl, na co to je a tak. Jo, protože lidi dneska slyší, že tahle investice má vysoký výnos a lidi všichni řeší výnos. Jo? Kam investovat, jo? Kde je rychle zbohatnout a to je špatně, jo? Za mě. Jsou lidi, se kterými by se nepracoval? Úspěšní lidi, se kterými byste řekl, ale sorry, s vámi pracovat nebudu? Úspěšný, jo. Uh-huh. Kdyby přišli s nějakou pracovní nabídkou. No, nebo by tě chtěli jako poradce. Dělat finanční poradce. No, tak, chtěli by od tebe nějaký rady. Jo, jako klienty, no tak určitě, jako já už si můžu dovolit vybírat. Já už teda nedělám klienty. Jo, dělal jsem jako do... Poslední 2 roky už nedělám, protože já už nedělám finančního poradce, ale říkám, že podnikám ve finanční oboru. Takže přilákám, hledám nové mladé talenty i starší, kdo má silnou vnitřní motivaci, kdo chce... Jsi říká nějak headhunter, nebo jak jsem říkal? Ne, headhunter talent, je asi... Talent hunter? No to ne. Financial hunter? Ne, multilevel. Hledám lidi do biznisu, kde jim předám know-how, a kdo to uchopí, může růst, kdo ne, tak je to jedno. Takže ty jsi charismatický člověk a chceš nabalit na svoje charisma nějaký mladý lidi. Ne, i starší, i starší. Lidi, co pracují někde, nejsou spokojení, tak zkusit to můžou. Jasně. Jo. No a ještě by mě zajímalo, jestli... Takhle se chci zeptat. Tobě je jedno, co je to zač. Co když je to nějaký debil, kokot? No, jako... No tak jaký debil. Nebo nemorální člověk, dělá špatný, zlý věc. Jo, tak to je ti jedno. Ne. To,
To ne, to bych se asi, no zlý morál, něco to, co mu to může být, jako. Jo, no, kdyby dělal něco hnusného, tak mu to řeknu jednou, dvakrát, a když to nepochopí, tak se s ním hnedka rozloučím, ale, ale většinou jako ty lidi, co jdou sem, tak chtějí, a já prostě vím, že v tomhle oboru může, my děláme obchod, jo, obchod, klasický obchod, takže může být úspěšný kdokoliv, jo, přišel fešáci, přišli lidi, co vypadali, že by mohli, ale pak nic, pak přišel lidi, kteří vypadají šíleně a mají výsledky, no, takže všem dávám šanci, ale když je to magor, no, tak co mu řeknu, čau, běž, jo. Jasně. No a když jsi byl finanční poradce a měl jsi ty, jak ty říkáš... Klienty. Nemovitý, ale ty používáš jiný slovo. Bonitní. No. To jsem nikdy neslyšel předtím. Bonitní znamená bohatý, nebo? No, bonitní člověk. No, jak jsem nevybíral špiňák... Co to je za slovo? Teď si dělám srandu, jo. Jakože já jsem měl jasný business plán, to je přesně ono. Business plán, já jsem měl postavený 80 stran business plán. Věděl jsem, s kým kamarádit, kdo mě dostane k těm takovým klientům. Bonitní klient je rodina, která vydělává za mě 80 tisíc. Táta, máma 40 dolarů, tady 80. Jasně. Taková rodina. No. No a bylo ti jako jedno, jak vydělávají peníze? Jako co, když prostě vydělávali peníze na lidským neštěstí? To je jedno, jak vydělávají peníze, nebo prostě máš nějaké jako morální zásady, jako, no, že tak... řekneš, tenhle špiňák, ten je prostě takovým vydělává... lidem jsem se nedostal nějak nikdy. Nedostal jsem se k takovým lidem nikdy, takže jsem to jako neřešil. No. A kdyby jsi se k ním dostal? No, tak asi ne. A obchod s bílým masem třeba. Co to je? To je jako prodej jako nějaký holky, jo? Prodej holek, kteří to nechtějí. Cože? No, to je šílené. No, ale jak neumím česky a jak se taky nekoukám na ty sítě, tak jako upřímně jsem jako v tomhle úplně blbej, jo. Takže mi to musíš vysvětlit. No, víš co, oni některý lidi hlídají jako karmu. Mm-hmm. Že nechtějí přijít do kontaktu s něčím, s nějakým zlem. To je buddhismus, ano. No, tak by mě zajímalo, jestli ty si hlídáš karmu. Jo, tak asi bych sem se s ním nespojoval, protože dlouhodobě to není nic dobrýho. Jakmile do toho jako jednou zapadneš, pomůžeš tohle, tamto, pak z toho může být průser, že jo. Takže jako se do toho teda moc jako asi nepomůže. A věříš na karmu? Jo, asi jo. Jo? Jo. No, já jsem teď, to je takový, já nevím, jak to vysvětlit, takový jako, že mi je jako všechno jedno. Já mám svůj svět, jo. To mi říká tady ten můj kamarád, majitel. On říká, čumu, ty máš svůj svět, že jedeš furt svoje, jo, cokoliv. Takže jako, jestli věřím na karmu nebo ne, tak třeba ani sekundu se nad tím jako nezamyslím, jo, aby mě to jako nějak neovlivnilo. Takže takový, jako je mi takový všechno jako jedno. Mám svůj život, mám jasno, vím přesně, co mám dělat a jedu si za svým, no. Takže. Takový pohoda. Takže sereš na karmu. Ne, to ne. Věřím. Vím, že musím dělat slušný. Jako se mám chovat slušně, být hezký na lidi. No. Jo. Včera jsem taky poslal peníze tady těm lidem, že jo, jak se tady střílelo a tak, ale to nebych neposílal kvůli karmě. Prostě chci jako pomoct, jasně. Když jako můžu, posílám furt něco. Ale že bych jako... Jak kdy, no. Dobře, no jak teda vyděláváš peníze? Tak mám jako zdroje příjmu. No, tak se vyděláš ten svůj milion měsíčně. Proč bych měl přiznávat své příjmy, jak to říká babi? Ne, jako částky, ne, to jo, ne. Ale jako, co teda děláš, jako? Abych to nějak jako... Co dělám? Jo, dobrý. Pochopila. Počkej, tě podám. Jo, děkuju. Já se v tom moc nevyznám, jenom jo. Aby bylo jasné. Já si dělám srandu, jak to říká ten Babiš, ne? Jak se ho někdo zeptá na příjmy. A co říká Babiš? No, proč bych měl sdělovat své příjmy? Jako? To říká, ne? To jsi neviděla, to je strašně známý. Někdo se ho zeptal, kolik vydělává. On ho zajítil. Ne, já nechci jako vědět, kolik přesně, ale jo. Co teda děláš? No, tak jak je... Kromě tady, že natáčíš super videa na YouTube, na Instagram. No, tak toho je víc.
Samozřejmě směr je jasný, jako ono se to zvedá jako enormně, jo, jako, tak taky tomu věnuju strašně moc energii. To lidi nevidí, lidi neví, jo. Pracuješ v neděli, já vím. Jo, jo, a lidi si myslí, že denně dám 15 shorts videí, tak že nic nedělám, že já buďte jedu furt. No, tak hlavním zdrojem, který dělá 80% příjmu, je klasický multilevel, kde já mám za milionovou hypotéku, dejme tomu 10 000 korun, když si koupím byt za 10 milionů, tak mám 100 000 provizi. Ten, co je dole, nováček, který umí hovno, přijde, já mu dám klienty, dám mu kontakty, ty klienty a kontakty jsou z marketingu, jo, on je obvolá, ten klient sám poptává, takže nikoho nemusí vnocovat a udělá hypotéku nějakému klientovi. Ale protože umí hovno, tak má z milionu jenom 4 tisíce. Takže když udělá 10 milionů, tak má jenom 40 tisíc provizi. Já mám 10, on má 4. Rozdílovka je 6. Takže mám zasloužený jako rozdíl. On se učí, je chytřejší, je lepší, hledá si a už pak má z milionu 8 tisíc a já už mám jenom 2 tisíce. Ano, a jak se to jako dělá? Jo, tam je kdy on přestane ti dávat ty procenty? Tam je kariérní řád. Tam je kariérní řád a všichni jsou motivovaní, všichni jako rostou. A kolik on musí jako vydělat za svou kariéru peněz, aby už tě neživil? Nebo to tak není? Pořád tě bude živit jako celou svou kariéru? Nebo? No samozřejmě, když já mám za 10 a on aby měl 9, tak mě bude vydělávat za jeho výkon třeba jenom 20-30 tisíc. Ale on už bude vydělávat 300-400 půl milionu. Takže v tu chvíli už jako jsme jako parťáci, už jsme jako na stejné vlně a spíš jako já ho mentoruju, jako vedu ho, anebo on je, mi dává nějaké zajímavé myšlenky. V tu chvíli už není jenom o penězích a on je i rád, že já z toho něco mám. Jo? Jo, jo, jasně, takže takový jako... A proč je rád? No tak jako, tak díky mně má dneska to, co má, v tu chvíli pak jako lidi, A díky tobě znamená, že jako díky tomu, že ty jsi mu dal nějaký svůj klient? Ano, know-how, všechno, péče, všechno. A buď vyděláváš 300 tisíc a já s toho mám 30, anebo půjdeš někam jinam a budeš mít 330. A já z toho nic nebudu mít. Mhm. Ale pak jako přijde o ten, jako už jako nebudem spolu, no. A v tu chvíli už jako neřeším. To byla škoda, kdyby jsme... No je to škoda, je to škoda. Hlavně, tyjo, víš co, vedle mě, bože. To je jako, takže, taky ty mýtu, jako lidi, jako co do toho chtějí, říká, já bych do toho chtěl jít, ale sere mě, že ze mě něco máš. Jasně. Úplně. Takže ty vlastně nemusíš dělat nic, protože oni prostě podepíšou x smluv a ty z toho máš provize. No nic. No ty musíš dělat ty videjka na Instač. Ne, furt, peču, starám se, strašně to lidi nevidí. To je, co já budu natáčet, že se tady učíme, nechci to vidět. Jo. To je nuda, to lidi jako, to ne, to něco dělám. No, takže ten příjem je z toho, a ještě školím, jsem učitel, jo. Učitel. Velmi na dobrý. Na které škole? Na mojí placené škole. Lidi mě platí za kurz. Za 6 dní, kde za 6 dní od rána do večera jim předám kompletní know-how a garantuju, že do 2 měsíců, když se jim nezvedne výkon o 100%, tak jim vrátím peníze. A kolik stojí to školení? 15 000 DPH na hlavu. Nic. Mm-hmm. Nic. Takže vlastně ty přivedeš někoho do B-plan a on si koupí od tebe školy ne, a pak teda podepisuje smlouvy a ty z toho máš love. Ne. Ve plánu ve firmě jsem jakoby vzdělávací ředitel, takže dostávám plat tady od nich, vytvářím systémy a tak. A lidi, které přivedu... To nesouvisí s B-plánem, ten multilevel tvůj? Jo, to je s B-plánem, ale ještě pracuji jakoby na centrále. Jasně. Pak je tam... Lidi, kteří přijdou pode mnou, tak nemusí platit školení. Já, nemusí. Platí jenom
Takže pronájem jenom, a coffee break. Jenom random nějaký? Jenom lidi z B plánu. Takže B plán je tady, já jsem tady, a pak tam jsou jiný ředitele, takže lidi, co jsou tady, tak platí. Ale 15 000 za 6 dní. Takže ty máš 80% multilevel a 20% školení a výplata B plán. No. A jaký máš fix? To by mě zabil tady. Pěknej. Pěknej. Šestimístní. Ale zaslouženě. Má to hodnotu. No samozřejmě, teď já to nespochybňuji. Vůbec. No. Tak já si myslím, že tobě by měli platit šestimístní číslo, i když server seděl a smál se. Má to hodnotu. Jako, ano, na netu jsem někdy jak šašek, jo. Někdy to přeženu, ale... Ne, vůbec nespochybně. Hele, můj jeden známý říká, že jako finanční poradce sice můžeš mít hodně peněz, ale nemáš opravdový kamarády. Co je na tom pravdy? Já to mám jako celkem dobře postavený, jo. Už jsem se spálil několikrát a to jsou zkušenosti k nezaplacení, jo. Kamarádi a pomáháš. Nejhorší je, jestli chceš mít kamaráda, tak jako vždycky si asi nejdeš. Já to mám tak, že kdyby si byla moje kamarádka a tobě by se něco stalo, tak já udělám všechno pro to, abych tě zachránil. A jakože dám ruku do ohně. Ale kolik máš takových kamarádů? No, dost. Jako chci jim pomoct, když můžu. Dám ruku do ohně. Ale teď je to jiný. Kdyby se mi něco stalo, tak já neočekávám, že ty dáš ruku do ohně za mě. To je nejvíc. Rozumíš? Že já tě mám jenom tady. Že tě nepřipouštím k tělu. Že nejsi tady. Takže nejhorší je, že ty někomu pomůžeš. A pak se ti něco stane. A ty očekáváš, že ten člověk ti pomůže. To nesmíš očekávat. Takhle se udržuje dlouhodobě jako přátelství. Já nepotřebuji. Když třeba mám potřebu otáhnout auto, zavolám kámošovi a on řekne, nemůžu. Ale přitom já jsem mu pomohl 10x. Když už jsem nastavený tak, že když mi nepomůže, tak mě to nerozhodí, tak to přátelství zůstane. Takže já jim pomůžu, protože chci, ale od nich neočekávám, že mi pomůžou. Takže přátelé mám spoustu, ale jenom tady, ne k tělu. Takže mě nemůžou ublížit. Já to slyším vždycky, hej, můj nejlepší přátel, ty moje, tohle, tamto, něco, my jsme se rozešli, byl to můj nejlepší kamarád, já jsem pro ně udělal tohle, tamto, blablabla. A on mě takhle zradil, blablabla. Ne, to je normální, no. Tak jsou to lidi, no. Mm-hmm. Proč lidi nadávají na finanční poradce? No, to vím proč. Povídej. Tak třeba finanční poradenství třeba v Americe už... Před 120 lety už si mohla investovat v Americe. To je v Čechách až od roku 95 nebo 96 a to bylo pořád jako divoký, že jo. A tady v minulosti byla jenom jedna firma finanční poradenská. Ty produkty se teprve vymýšlely v bankách a v pojišťovnách. A která firma? OVB, třeba tady byla jediná firma, pak tady byly jiný firmy poradenský a jsou zlí lidi a jsou hodní lidi. A ten, kdo je hodný, tak může být v jakýkoliv firmě a může dělat dobrou práci. Pak jsou lidi, kteří vidí díru a snaží se vydělat. Udělat nějaký šmelíčko, rozumíš mi? To je jako v politice, rozumíš? Máš dobrýho politika a máš i špatného politika. Třeba, já nevím, jako politik teď, jak dostal ty flašky vína, jak dostal ty úplatky. OK? Jo, jsou firmy, kam lidi investovali peníze a přišli o prachy. Vždycky je to v novinách. Boom. A pak nic. Nikdo se o tom už nebaví. Protože lidi na to zapomínají. Ale protože finanční poradenství je tady furt, tak to má takový jako nic moc jméno. No. Takže já se ani nedivím. Je to normální, no. Že lidi jako na to nadávají. Je to normální. Jo, je to protože normální. Je tam hodně špatných lidí. Jo, negativní zprávy jsou furt jsou nějaké negativní zprávy a jakmile to souvisí s financema, tak oni to hází jako na jedno. A já vím, jako, že
je tady obrovský prostor, minimálně 80-90% obchodníků. Nechci schazovat jejich práci, ale nevím, no. Myslím, neviděl jsem nikdy jako nějakou jako pořádnou práci, jako že bych wow. Jo, jako A ta OFAB, nevím, jak se to jako říká správně, tak to má obrovský jako hate u lidí. Jo, jo. Ta firma. Jo. No, protože je tady jako nejstarší a jsou tam jako zajímaví lidi. Jsou tam jako určitě hodní obchodníci, šikovní obchodníci, jo. A to jako z minulosti. A proč zrovna tenhle obor zhromažďuje tolik debilů? Nebo zhromažďoval, já nevím, jak je to teď. No, protože lidi říkají finanční poradenství a myslí si, že ve finanční poradenství, aby si mohla uspět, tak musí mít vysokou školu, ekonomku, vystudováno. Ale to není takhle. Je to klasický obchod. Nemusíš nic. Těch produktů je tam 8-10 produktů. Ty si chceš půjčit milion, já ti to naťukám do kalkulačky, vyjede splátka 5000. A chceš nebo ne? Jo, tak pojď to podepsat, hotovo. Jo, takže jako... A nemusíš ani maturitu mít nebo aspoň? Musíš, teď už jo, předtím ne, no. Která patří panu Zobkovi, že v minulosti dostala nějakou anticenu. Pozval mě na oběd. Je to švína, je to ojebávač. Pojišťovny si to, asi si to špatně přepočítali. Teď jsem dostal před zálobní výzvu. Z jaké firmy? Z Orfanu. Tyhle, na to si nalijo, tyhle, to je dobrý. Na tohle tahám i lidi z konkurence. To není čunk plán, ne? To je B plán. Majitel firmy ti řekne papa. Taky se s tebou nevyspí hned. To je dobrý, to jsou dobré otázky, to se mi líbí. To řeknu klidně do kamery, jo. Lepší investovat špatně, než neinvestovat. Kolik stála tvoje svatba? Tam bylo 700 lidí. A kolik procent je špiňáku? Hodně, 90% minimálně. To jsou špatné, tyho, na to, tohle dojemný, tak to... Tyjo, to je strašný. Ve Vietnamu jsem neměl co jíst, tady byly grilovaný kuřata. Táta mě řezal, že jo, jsem byl malý. Po mě házeli rohlíky a tak. Na zastávce jeden kluk vymáčkl koblihy. Tačce vždycky měl nunčaky. Že ji někdo může, tyhle, rozsekat se. Já dělal ve fabrice jako špíňák. Podnikat na Amazonu, to je můj sen. Nemám český pás. Jaká je tvoje nejšťastnější vzpomínka z dětství? Přiletěla z Německa. A dává mi Snickers. Tak jo, Čungu, díky moc za rozhovor. Bylo to krásný. Děkuju.